Ranní radiožurnál. Už za chvíli bude 5:30, přineseme další krátké zprávy. Hasiči například přerušili pátrání po muži, který spadl do rozvodněné Otavy. Poslechněte si. 5:30. A zprávy přináší Pavel Brouza. Asi 30 domů v obci Malý Újezd měl něco je zatopeno, rozvodnila se tam říčka Kšovka, zasahuje tam 7 jednotlivých, informuje o tom Česká televize. Třetí povodňové stupně rozvodnila se řeka Kšovka. Na Vltavě, v Českém Krumlově a na Labi v Ústí nad Labem. Meteorologové varují před dalšími dešti, hrozí opět bleskové povodně. Jak velké škody napáchaly povodně na zemědělské půdě, oznámí Agrární komora. Velká voda zalila zhruba 80 000 hektarů půdy, včetně celých farem, zničila porosty a odplavila ornici na podmáčených pozemcích.